Čego Bigo, snad takový ten den, jak vstanete, dáte si snídani, jedete na výlet, jdete surfovat, skončíte na party a chcete jít spát. Až na to, že z té party jdete rovnou na 2000 metrů vysokou sopku. Tak, tady mám mangostan, banány, datle a máme všechno, Adelko. Jo, máme hlavně banány. Tyba, tady není vůbec nic vidět. Na zdraví ještě. Mám si hlavně. Já bych to asi úplně neměl říkat, ale přišel jsem před tak 20 minutama z party a šel jsem, vlastně vůbec jsem nespal. A teďko tady jedeme všichni na sopku Batur, a kam bychom měli dojet ještě předtím, než vyjde slunce, a nahoře na sopce bychom měli být právě na východ slunce, takže uvidíme, jestli to vyjde. A taky doufám, že se trošku vyspím v autě. Tak slečně, máme všechno? Máme dobrou náladu? Vyspali jsme se? Kdo nespál, ať zvedne ruku, vím! Budu natáčet, to normálně skončí, takže ten first přepadne na stranu. Ty vole, už to vidím. Ferdem prostě je úplně... Proč to nedal? Úplně na krajíčku. Jo, dorazili jsme pod sopku, je 3.20 a cesta uběhla rychlejší, než jsem si myslel. A říkali mi, ať si vezmu mikinu, dlouhý kalhoty a tak. Dlouhý kalhoty nejsou úplně potřeba. Není zase taková zima zatím teda. A jdeme nahoru. Ale rozhodně tady nejsme sami. A teďko je tady třeba 100 lidí. Baterky máme a jdeme nahoru. Zatím jdeme tady takovýhleho hada. Je nás tady celkem dost. A tam nahoře je vidět obrys sopky. Ne teda na foťáku, protože na to nemám objektiv. Další zastávka. Pořád se necením tak, že to byl dobrý nápad jít pařit předtím a nespát. A takže až půjdete na Batur, tak rozhodně doporučuji odpočinek těch pár hodin předtím. Nicméně máme za sebou první polovinu, tu lepší. Teď nás čeká strmější kopec a takový ten pravý výšlap. Takže jdeme na to a pozvu se ze zhora. Přijete nahoru, sednete si, tak už takový vedro není. Klidně bych si být vám vzal nějaký suchý tričko do bagu, ať tam nepromrznete, nahoře se vám to bude hodit. No, jak jste mohli vidět, tak nám tam teda pořád lítala mlha, nebo tady prostě mraky, který objímají vlastně ten vrchol, ale i přesto to bylo nádherný a ten výšlap a těch 24 hodin vzhůru stálo za to. Vlastně, když jdete nahoru, tak nevidíte, kudy jdete. Tím, že prostě byla totální tma, tak jsme vlastně neviděli vůbec nic. Teď máme totální mlhu, tak asi neuvidíme moc víc, ale aspoň něco. Dorazili jsme dolů a je 8.23, ještě nás čeká dlouhý přejezd do Čangu
Takže vůbec nevím, v kolik dorazíme domů. Protože po cestě jsme ještě píchli gumu, takže se dneska prostě nevyspím. Že jsem jakoby automechanik a spravím to. Tak, rezerva vyměněna, jedem. Sláva hurá výletu, jsme doma, 11.30 a nemyslím si, že úplně usnu, nemyslím si, že budu dělat tenhle zase něco úplně extra super záživného. Takže tohle to bylo mých posledních 24 hodin, vy se zatím mějte nejlíp a ať se daří.